nezlobce, já to kačenko. Já to zametu. Zametu? A už jsem se tě jednou ptát, co chcem teď, teda? Já ti koupím novou. No, ti koupím ještě hezčí. No jasně. My budeme potrácet za nějaký krameny. Ty to budeš mát. A já budu vařit z čep. Zbavit, ne? No jo, já měla vždycky v životě smůlu. Ale maminka tam mě varovala. Rozmysli si, do čeho jdeš. Vždyť se na něj podívej, vždyť tě to takový trklo. No moment, moment. Vždyť to je proti lidovému moudrosloví. Střepy mají znamenat štěstí. A ne krala v rodině. Ale počkej. On by vlastně krala nemusel být. Totiž kdyby ten pán tady jaksi nebyl taková opačkovený. Nedat se. A v tomto věci. A víte co? Zkusíme si tuhle situaci ještě jednou. Ale Vita, prosím vás. Já? Ano, vy. Vy byste jaksi zachoval trošku různější postoj. A jo, většině. Ne, to nejde, kaček, dej sem ten smeta.